Pokud mluvíme o filmu U nás v Kocourkově, musíme tu samozřejmě vzpomenout spisovatele Karla Poláčka, který k tomuto filmu napsal námět. On ovšem s filmem spolupracoval už dávno před vznikem tohoto filmu. Vzpomeňte si například na film Muži v ofsajdu, na film Na čeradec král kibiců, nebo na komedii, která se jmenovala Dům na předměstí. Právě tehle ten film je zajímavý tím, že se tady Karel Poláček jako vlastně autor literární předlohy potkává s režisérem Miroslavem Cikánem, který má film Dům na předměstí režírovat. K tomu samozřejmě došlo, ale producenti si přáli, aby se změnila celá struktura toho původního Poláčkova románu, protože potřebovali do hlavních rolí obsadit Hugo Haase a Antonii Nedošinskou. Proto tedy v tomto filmu došlo k určitému posunu proti literární Poláčkově předloze. Ale za to se režisér Miroslav Cikán s Poláčkem zblížil a toto zblížení přineslo v pozdějších letech právě film U nás v Kocourkově. Mezitím ovšem Miroslav Cikán, který Domem na předměstí vlastně začínal, tak se stal známým režisérem, protože dokázal, jak třeba můžete vidět na názvech jednotlivých filmů, režírovat komedie, detektivky, dramata, prostě různé žánry. Natočil třeba Záhadu modrého pokoje s Burianem hrdiného kapitána Korkorána, operetu Na růžích Ustláno nebo Na svatém kopečku, komedii Pán na roztrhání. A pak hledal samozřejmě námět na další komediální příběh a ten mu právě přinesl Karel Poláček. Film nazvali U nás v Kocourkově a byl to vlastně příběh uprchlého trestance Ferdinanda Kaplana, který shodou okolností přijíždí do svého rodného města, kde občané, včetně starosty a radních, očekávají příjezd známého hrdiny a místo něj tedy na peronu vystoupí tento trestanec, hrdinou se stane a dokonce se stane pak i starostou. Karel Poláček napsal jenom námět k tomuto filmu a měl vlastně to štěstí, že se té scénaristické podoby ujal Jaroslav Motl a Václav Wasserman, což byli zkušení scénáristé a dokázali dvě věci. Jednak dát komediální a dramatický spád tomu příběhu a zároveň zachovat